Koukej, Johanko, to je zajímavý, viď? Tady se schová sněhulák před teplým sluncem. Jako u vás, tak poslední dva dny tady u jezera sněžilo, jo? A tak děti udělali sněhuláka, ale samozřejmě hned se počasí se změnilo a je krásný podzim se zlatýma listama, jo? Takže sněhulák normálně se musel schovat tady, aby ještě chvíli vydržel, jo. Tak ještě nenazačala zima, ještě bude krásný podzim. Tak se hezky zatím ještě prohánějí linku pod těma žlutýma listama, na kole nebo na koloběžce. Myslím na tebe. A taky se proháním a těším se na tebe. Ahoj, ahoj.